OK, takže dneska hraju Murder Mystery 2 úplně poprvé a je to jenom nějaká nevinná detektivní hra. No jo, jasně. Hned co jsem se spavnul, tak jsem pochopil jednu důležitou věc. Tady nemůžeš věřit absolutně nikomu. Ten týpek, co vedle mě skáče jak hyperaktivní koza, jo, klidně může mít za zády obří kudlu a za 2 sekundy mě poslat do Robloxového nebe. A nejlepší je, že ve hře jsou 3 role. Innocent, což znamená, že v podstatě jen pobíháš a modlíš se, aby tě někdo nerosekal jak párek. Šerif, ten má pistoli a musí najít vraha. A potom Murderer, což je prostě totální psychopat, co běhá po mapě a loví lidi jak Pokémony. A já upřímně vůbec nevěděl, co dělám. První kolo a já okamžitě panikařím. Každý kolem mě vypadal podezřele. Tohle není hra, tohle je simulátor paranoji. Týpek stojí v rohu, podezřelej. Holka skáče po stole, podezřelá. Bacon Hair běží proti mně, brácho utíkej. A přitom ta hra vypadá tak nevinně. Barevné mapy, Roblox postavičky a pak najednou boom, někdo vytáhne kudlu a všichni začnou řvát a zdrhat jak šváby, když rozsvítíš v kuchyni. Ty kráso, ty kráso, ty kráso, on jde za mnou. Proč jde zrovna za mnou? Já doslova běžel po mapě, jak kdyby mi šlo o život, což vlastně jo. A mimochodem, já myslel, že šerif bude nějaký gigahrdina. Ne, ve většině kol šerif umře během asi 4 sekund. Ten člověk dostane pistoli a okamžitě se z něj stane hlavní cíl celé planety. Hele, ale musím říct, ta hra je brutálně návyková, protože každý kolo je jiný. Jednou si Innocent a schováváš se za květináčem jak vystrašený goblin. A pak další hru si Murderer a všichni utíkají před tebou. A já jsem samozřejmě první minuty vypadal úplně ztraceně. Já nevěděl, kde jsou cesty, kde jsou místnosti. Já se málem ztratil i na záchodech, bro. A nejlepší jsou ty momenty, kdy všichni stojí v jedné místnosti a dělají, že jsou úplně v pohodě. Ale uvnitř každýho mozku jede, není ten týpek vrah? Počkej, proč na mě kouká? Proč má v ruce nůž? Dobře, to je on. Utíkejte. Ty mapy jsou mimochodem fakt dobrý. Jednou běháš v kanceláři, pak v nějaký laboratoři, potom zase venku. A všude jsou různý skulinky, kde se můžeš schovat. Což jsem samozřejmě zkoušel a většinou mě našli asi za 2 sekundy. A úplně miluju, jak se ve hře všichni tváří strašně nevinně. Týpek vedle tebe jen tak tančí a pak vytáhne kudlu rychlostí světla, jak nějaký ninja z Vyše. Já přísahám, že jsem půlku času jen podezříval úplně random lidi. Ale čím díl jsem hrál, tím víc mě to bavilo, protože když už začneš chápat, kdo se chová podezřele, tak se z tebe stane takovej Robloxovej detektiv. Teda občas. Někdy jsem obvinil úplně nevinnýho člověka a o 2 sekundy později mě sejmul někdo úplně jiný. A ta hudba a napětí, bro, já měl pocit, že hraju nějaký horor. Jen čekáš, odkud vyskočí vrah. Každý otevření dveří je stres level 1 000 000. Ne, on má nůž, proč běží tak rychle? To není člověk, to je Formule 1. A upřímně, už chápu, proč je Murder Mystery 2 tak populární. Je to totální chaos, ale ten dobrý chaos. Takže jestli jste tuhle hru ještě nikdy nehráli, připravte se na jednu věc. Nikdy nevěřte Bacon Hairovi, co stojí potichu v rohu. A teď už začínám chápat, proč jsou všichni v téhle hře úplně paranoidní. Doslova stačí, aby se někdo jenom rozběhl tvým směrem a celý server začne utíkat jak stádo splašených koz. A já už se pomalu cítil jak profesionální detektiv. Koukám kolem sebe, analyzuju situaci, snažím se zjistit, kdo je murderer. A pak mě samozřejmě zabije první random týpek, co kolem mě proběhne. Bro, já přísahám, že v téhle hře nejde zůstat v klidu. Každý kolo začne úplně normálně a o 10 sekund později všichni skáčou po stole, zabouchávají dveře a řvou v chatu. A nejlepší je, když uslyšíš ten zvuk nože někde za rohem. V tu chvíli, mizím, já tady končím. A upřímně, když jsem byl Innocent, tak jsem měl pocit, že jsem kořist v nějakým dokumentu z National Geographic. Murderer si prostě vybírá oběť a ty jen běžíš a modlíš se, že bude pomalejší než ty. Ty kráso, on je doslova za mnou. Proč si vybral zrovna mě? Tady je 20 dalších lidí, bro. A šerif? Ten chudák má v ruce pistoli a všichni na něj koukají jak na poslední naději lidstva. Žádný tlak, kámo. Jen musíš trefit vraha nebo celý lobby umře. A já kdybych byl šerif, bro, já bych omylem zastřelil květináč nebo vlastní nohu. Ale musím říct, že ty momenty, kdy murderer vběhne do místnosti, jsou absolutní chaos. Všichni okamžitě dveře, skákání, panika, Roblox nožičky dupající o život. A já se snažil vypadat nenápadně, což moc nešlo, protože jsem běhal sem a tam jak ztracený NPCčko. Mimochodem, proč jsou některé mapy tak obrovský? Já se tam ztratil asi 3krát. Jednu chvíli utíkám před vrahem a o 2 sekundy později jsem někde v prádelně, nebo co to bylo.
A pak přijde ten moment, kdy si myslíš, že jsi v bezpečí. A najednou ten zvuk nože. Ne, on tady je. Bro, zavřete ty dveře. Proč ty dveře nefungujou? A čím díl jsem hrál, tím víc jsem začal chápat, proč je tahle hra tak strašně populární. Je to jednoduchý, ale zároveň totálně šílený chaos. A každá hra je jiná. Někdy murderer všechny vymaže za 10 sekund. Někdy šerif udělá gigaklač. A někdy celý lobby jen pobíhá zmateně dokola v panice. A já jsem samozřejmě několikrát zdrhal před úplně nevinným člověkem. Týpek jen sbíral coiny a já kolem něj sprintoval, jak kdyby držel motorovku. Počkej, ten týpek je podezřelej. Proč jde za mnou tak potichu? Bro, nepřibližuj se ke mně. A ten stres, když zůstane pár posledních lidí, to už není Roblox, to je čistokrevný horor. Každý roh je nebezpečný. Každý dveře vypadají jak past. A pak, když murderer konečně umře, celý lobby. Ale fakt, na první hraní jsem si tu hru užil mnohem víc, než jsem čekal. Myslel jsem, že to bude jen nějaká random Roblox hra. A místo toho jsem dostal simulátor paniky, nedůvěry a sprintování o život. Takže jestli jste Murder Mystery 2 ještě nehráli, doporučuju. Ale jen pokud máte silný nervy a rychlý nohy.